Tak nějaký podzemní stanoviště. Žádná velká odolnost, ale všechno zetřeba. To tady je furt otevřený. Jau. Taky plátěný dveře. Taká velitelská. Ještě polička. Co elektrika tady byla? Tak, jaká chodba. Není to nic velkýho. Jeden výlez. Jinač a ty poličky. Dokonce zásobka ještě. Tak, pohořím voda. No, myslím, že už je tady výles. Vší dveře. Katrubka s odpadem. A výles. Je to tak. A schody ven. Jeden výles. Druhý výhled, no vlastně třetí jsou, tři tady jsou. Tak si tam posvítím.